my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win. Vítám se vaše videjka. Dneska se nacházíme opět tady v mým hometowně v Brně, v Komíně. Tohle se hřiště je moje oblíbené hřiště na statiku, jak jste viděli už v předchozích videí, takže určitě víte, co nás tady dneska čeká. Dáme si dneska statický trénink, pojedu hodně dlouhý komba na endurance, na vytrvalost. Dám se spoustu bradel, bude tam hodně plenčů, hodně frontleverů, stojek a všeho možného. A potom s tím všem to ještě dojdeme nějakým pushem, dáme nějaký kliky v plenči, nějaký ještě ostatní plenče, nějaký další prvky a to bude pro naše všechno. Takže jdeme na rozcvičku a potom k tomu povím víc, co si dáme jako první věc. Tak jo, nacvička za náma. Dneska se feeluju celkem dobře, máme tady krásný 9 hodin ráno, což teda je celkem na mě brzo. Každopádně já se nic dělat a nacvička za náma. Jako první si teďka dáme nějaký lehký cyklický sety, jak už to u mě znáte. Dáme první nějaký plenče, nějaký stredly, nějaký stojky, nějaký frontlevery. A jakmile se tam tak ty svaly hezky zahřejou, tak potom se vrneme na ty pořádný komba, na které dneska čekáte. Rozcvičku máme za náma. Řekl bych, že celkem jsem uzal v pohodě. Cítím se fakt dneska silně, jsem takový lehký, bolí mě jenom trošku spodek zad z freestylu a z ostatních věcí, ale myslím si, že dneska bude dobrý, takže říkám rozcvička za náma. Teďka si dáme to, kvůli čemu se senka přišli a taky můj hlavní goal tohoto tréninku, tak dám si 5 nebo 6 co nejvíc dlouhých endurance statických komp na hrazdě a to bude teďka hodně těžký, takže uvidíme, jak to půjde. Určitě budu začínat nějakým plenč push-upem nebo plenč pressem a úplně nakonec vždycky asi půjdu fronta. Zkusím i nějaký dismounty z bradel, co znamená vždycky nějaký výstup z bradla, což je omitra jedině jakože salto backflip dozadu, takže to se taky určitě zkusím. Potom při nějakém třetím, čtvrtém kombu si nasadím ještě rukávy od Gonation, možná to půjdu bez nich a zkusím si taky to salto v těch bradlech, jak jste mohli vidět u mě v předchozí videí, takže to taky zkusím dneska. Dlouho jsem to nedělal, uvidím, jaký to bude. Ale jak říkám, musím pořádně makat, takže teďka tyhle komíčka budou fakt drsný. Dám do toho všechno, pustím nějaký peckový songy a ukážu vám, co ve mně ještě je, děcka. We're
6 feet underground. I know that we'll be safe and sound. Tak jo guys, jak jste mohli vidět, tak Kuma byl za mě celkem hodně dobrý, dal jsem jich 5 nebo 6, ani nevím, ani jsem to nepočítal, ale dal jsem i ten backlift v těch bradlech, zkoušel jsem to po hodně dlouhý době vlastně bez rukávů, tak jsem se trošku namagoval bicepsy, každopádně dobrý, drželo to hezky. Mě je výhoda, že ještě jak je ráno, není takový teplo, ty bradle nejsou tak nahřátý, ale říkám, Kuma byl za mě hodně dobrý, plenče se musím ještě o trošku podržet, měl jsem trošku výš nohy, když jsem se díval na video a ještě musím trošku mít delší ten hold. Každopádně si myslím, že to dneska bylo celkem hodně dobrý. Teďka si dám ještě poslední dvě věci. Teďka jako první věc si dám, takže budou nějaký komba na bradlech v plenči, ale budou kratší. Vždycky udělám nějaký press, push-up, negativ stojku a možná nějakého Viktoriana. To teď bude hlavní cíl. Dám si zase 3-4 sety a potom vám řeknu, co budeme jako poslední cvik v dnešním tréninku. Sometimes you gotta let 'em go. I know it's hard, but you're better on your own. I know the scars got you feeling all alone. I know it's hard, but you gotta let 'em go. Say it with me, everything is okay. Yeah, hey, yeah, hey, yeah, yeah. But you gotta let 'em go. I know it's hard, but you're better on your own. Yeah, on your own. Yeah. All these feelings kept, I wanna be over it. But something deep inside makes me feel alone again. They were in my life, never got that closure yet. Push the pain aside, it's heavy when I'm sober, yeah. Turn my thoughts off, I'm over it. Two shots too deep, I'm a... Tak jo. Tyhle se komba máme taky za sebou a teď už zbývá na poslední část toho tréninku a to budou plenč push-upy. Jak jste viděli, stále mi dělá problém ten push-up vytáhnout tak strašně striktně nahoru, abych ten plenč vlastně udržel potom stejně nebo ještě udělal potom press, takže je to méně větší slabina, na které teďka musím zapracovat, takže vezmu si svoje nové stálky od Gornationu, dáme 5 až 8 sérií, zkusím 3 bez gum, 5 s gumou a uvidíme, jak to bude. Dám to fakt úplně do vyčerpání, zkusím tam fakt nasázet co nejvíc s nejlepší technikou, takže uvidíme, jak to půjde. A to bude pro dnešní trénink všechno, takže jdeme na to, pak se sám rozloučím, takže makejte lidi se mnou, držte palce a jdeme dál. I know the scars got you feeling all alone. I know it's hard, but you gotta let 'em go. Say it with me, everything is okay. Yeah, hey, yeah, hey, yeah, yeah. But you gotta let 'em go. I know it's hard, but you're better on your own. Yeah, on your own. Yeah, I know it's hard. Yeah, they were in your heart. Yeah, a little piece of you broken and discarded. You need to be. You get space from all the darkness. Full all the weeds. Tohle je pro dnešní trénink všechno. Push-upy byl celkem dobrý, bez té gumy jsem už ty síly moc neměl, každopádně nahodil jsem gumu a jel jsem fakt dobře, za mě i ta technika byla celkem dobrá, takže progresu, jsem za to mega rád. Doufám, že třeba do konce léta dám takový 3-4 bez gumy, úplně hezky čistě, uvidím, jak to bude, takže budu pořád ještě makat. Doufám, že vy makáte se mnou, tohle je pro dnešní video všechno. Budu moc rád, když mi nahodíte subscribe, protože tady spousta lidí, co se dívá tohle video, nemá odběr, takže pokud chcete mít spoustu motivace a makat stejně dobře jako já, takže nahoďte určitě odběr. Já vám teď budu posílat spoustu motivace, budu pro vás točit další videa a další. Čeká se ještě pár závodů, ještě budou nějaký exibice a taky věci, takže nahoďte zvonka, ať vám nic toho neuteče. Dejte like a vidíme se vašeho videa. Takže čau, čau lidi.